Počet motorkářů na silnici roste, což je fajn. Silnice si ale vyžádá desítky životů ročně. Motocyklisté patří mezi nejzranitelnější skupinu účastníků provozu. Jejich nehody mívají ty nejvážnější následky. Učme se přežít. Technika motocyklu, bezpečná výbava, psychický a fyzický stav a hlavně jízdní vlastnosti jezdce tvoří celek, který určuje, jestli se bezpečně vrátíš domů nebo ne. Pokud něco zanedbám, ať už motocykl nebo své jízdní dovednosti, snižuji si procenta pro bezpečný návrat. Technikou motocyklu to vše začíná. Než vyrazím, zkontroluju, jestli je motorka v pořádku. První věcí, kterou udělám, je to, že zkontroluji, jestli mi z motorky něco neteče, jestli mám suchý vidlice a jestli pod ní není nějaká loužička. Vždy bych měl zkontrolovat tlak a vzorek pneumatiky. Tlak se v pneumatikách mění i vlivem počasí a je zapotřebí ho často kontrolovat. Tlak je úplně základní věc. Je potřeba dodržovat ty tlaky striktně tak, jak doporučuje výrobce dané motorky, pokud jezdím na silnici. Pokud motorku používám na okruhu, tam musím tlaky řešit jinak. Důležitá věc je ta, že ty tlaky by se měly řešit před každou jízdou a měly by se kontrolovat za studena. Na pneumatikách je důležitý jejich tvar. Když je guma nová, tak je krásně kulatá, ale po nějakých kilometrech samozřejmě ztrácí ten svůj obvodový profil a motorka se potom bude chovat špatně. Na zadní pneumatikách se sjíždí většinou ploška, přední guma se sjede jakoby do střížky. Byť na té gumě může být ještě dobrý vzorek, který vyhovuje legislativě a vyhlášce, tak ta motorka už se nebude chovat správně a taková guma už na motorku nepatří. Kontrola brzd obsahuje kontrolu brzdové kapaliny, kotoučů a brzdových destiček. U brzdové kapaliny je potřeba kontrolovat její stáří, měla by se měnit každé 2 roky. Dále je potřeba se podívat, jestli té brzdové kapaliny není v nárobce moc anebo málo. Když je tam málo, tak samozřejmě do toho systému se může dostat vzduch, ale když je tam samozřejmě hodně, tak vlivem roztažení té brzdové kapaliny se může stát to, že ta motorka bude samovolně pořád přibržďovat a může z toho vzniknout nějaká nebezpečná situace. Další věc u brzd, kterou bys kontroloval, je stav kotoučů, jestli nejsou zvlněný, jestli nejsou popraskaný. A samozřejmě je potřeba kontrolovat i brzdové destičky, stav obložení. Když to obložení už je tam málo, tak samozřejmě ty brzdy budou ztrácet svoji účinnost. Tlumiče a pérování zajistí, aby se motorka správně chovala při průjezdu zatáčkou. Tlumiče je potřeba mít nastavený správně, aby motorka byla vyvážená, aby to motorku zatáčce nějak nerozhazovalo a určitě je dobrý vycházet ze standardního nastavení ty motorky. Na vidlicích je taky potřeba zkontrolovat, jestli netečou a jestli z nich nevytéká provozní kapalina. Řetězová sada obsahuje přední kolečko, řetěz a rozetu. Na řetězové sadě je potřeba zkontrolovat, jestli je správně napnutá. Ten průvěz doporučuje výrobce motorky, najdete ho na zadní kymní vidlici nebo to bývá pod sedlem nebo manuálu k motorce. Ten průvěz je lepší dodržovat raději ten vyšší než menší. Přepnutý řetěz samozřejmě zamezí funkci zadního tlumiče a ta motorka bude neřiditelná. O tu řetězovou sadu je potřeba se trochu starat, takže určitě často mazat a často čistit. A řekněme, že to může být každých 500 km. Nastavení ovládacích prvků. Nastavení ovládacích prvků je věc, která se často opomíná, ale je strašně důležitá k ovládání té motorky. Ovládací prvky znamená spojka, brzda, řadnička a zadní brzda. Měli byste si to nastavit tak, aby vám to maximálně vyhovovalo, aby to bylo pro vás pohodlné při řízení, abyste na ty páčky ideálně dosáhli jen dvěma prstama, aby vám to nijak nelámalo ruce a ta jízda byla příjemná. Pokud máme motocykl v pořádku, můžeme se obléct na motorku. Základním bezpečnostním prvkem je přilba. Helma je úplný základ, na tom se nikdy nesmí šetřit. Při výběru té helmy je dobrý si na to dát opravdu čas, není to záležitost na minutu. Ta helma musí perfektně pasovat na hlavu, musí z ní být hodně dobrý výhled. Helma má být těsná, ale nesmí bodově tlačit. A v ideálním případě, kdy při výběru té helmy si vemte na sebe a jděte se s ní je projet. Oblečení na motocykl je z oděru vzdorných materiálů s chrániči eliminujícími následky pádu. Samozřejmě kožená kombinéza bude vždycky mít neúčinnější ochranu, protože ta kůže je pevná, ale samozřejmě kožený kombinéze asi nebudu jezdit na skútru po městě. Pokud tu motorku používám fakt jenom třeba po městě, mám skútra nebo nějakou nahatou motorku, tak mi stačí i textilní oblečení. U toho textilu samozřejmě dávám pozor na to, aby mělo chrániče na těch exponovaných místech a při výběru dám majzle na to, aby ty chrániče perfektně seděly na těch místech, kde mají. Takže ten chránič prostě se nesmí v případu pádu žádným způsobem hnout, ale musí zůstat na tom místě, aby to tělo ochránilo.
Obuv na motocykl je pevná a chrání kotník. Při výběru boty samozřejmě dávám zřetel na to, jak tu motorku používám. Existují boty vyšší nebo nižší, ty vyšší boty sportovní nebo cestovní mají samozřejmě lepší ochranu, ale existují i boty kotníčkové, které jsou vhodné třeba na skutra nebo někam do města. Rukavice musí být co nejtěsnější, aby žádný materiál nepřekážel. Nesmí ale dlaně rozevírat. Při výběru rukavic samozřejmě dávám pozor na to, aby ta rukavice perfektně seděla na ruce, neměla by nijak omezovat v pohybu a v ideálním případě by samozřejmě jste měli v těch rukavicích mít perfektní cit na páčkách a na řidítku. Ta rukavice nějakým stylem povolí po nějaké době, ale samozřejmě se roztáhne jenom do boku, na dýlku v životě nepovolí a ty prsty musí krásně sedět. Fyzický a psychický stav. Při jízdě na motorce určitě není čas na žádný hrdinství. Pokud se jakkoliv na té motorce necítím, mám nějaký fyzický problém, nebo mě cokoliv omezuje, tak radši na ní nesedám. Ta psychika té jízdy je samozřejmě strašně moc důležitá, protože bych se měl se 100% soustředit na tu jízdu na té motorce. Já nemám myslet na to, že mám třeba nějaký problémy doma v práci nebo že mě naštval šéf, já se mám 100% soustředit na tu jízdu. Každá takováhle věc, která mě bude rozptylovat, tak mi samozřejmě dává prostor k tomu, abych udělal chybu. Na té motorce prostor na chybu není. Já se musím 100% soustředit na to, kam chci jet a kam mám koukat. Jízdní dovednosti nejvíce ovlivní naše bezpečí. Co vše je potřeba na motorce umět? Vše začíná správným posedem. Na té motorce se musím cítit uvolněně, mít správně ruce na řídítkách, dosáhnout správně na páčky, mít nohy na stupačkách, ideálně na špičkách a být na té motorce uvolněný. Podstata ovládání motocyklu vychází z rovnováhy. Jízda na motorce je komplikovaná záležitost, protože samozřejmě každá ruka řeší něco jiného, nohy řeší něco jiného a ještě do toho řešíš rovnováhu. Základem všeho je to, že bys měl dobře umět jezdit na kole, protože když nezvládneš rovnováhu na kole, jak chceš zvládnout 200 kg motorku v nějaký jízdní situaci. Základem je správné ovládání spojky. Spojka je tvůj kamarád a je potřeba i citlivě se naučit ovládat, protože samozřejmě ovlivňuje jízdu na té motorce. V každé správné motoškole se věnuje podstatná část výuky ovládání spojky, tréninkem jízdy v nestabilním režimu a jízdě v osmičce. Tyto dovednosti následně oceníte nejen při každém výjezdu z křižovatky. Dále pak správné dávkování plynu. Plyn je potřeba umět ovládat plynule, neškubat s ním, nebát se i přidat té motorce. Samozřejmě tou spojkou ten motor můžu odpojit, ale musím ten plyn umět taky ubrat. Do kopce se rozjíždí podle situace, pomocí přední nebo zadní brzdy. V ideálním případě je dobrý naučit se používat obě ty brzdy, je potřeba si to rozfázovat a určitě se to natrénovat někde, kde nebudu nikomu vadit. Když potom se to budu trénovat někde na křižovatce, kde za mnou budou to robit 3 auta, tak to už není správné místo. Pokud neumíš ovládat brzdy, riskuješ. U těch brzd je nejdůležitější jejich správná dávkovatelnost, aby si to s tou brzdou uměl pořádně pracovat. Je důležité se naučit zastavit na co nejkratší vzdálenosti, bez toho, aby se ti blokovaly kola. A všechno tohle je potřeba si natrénovat někde na polygonu, protože když potom budu tyhle ty problémy řešit na silnici a nebudu umět zastavit tu motorku v reálném provozu, tak tam samozřejmě od toho skáče další x faktorů, který mě můžou ohrozit. Zásadní pro bezpečnou jízdu je správné směřování pohledu. Ten pohled je úplně to nejstěžnější při jízdě na té motorce. Platí pravidlo, že kam se koukám, tam jedu. Spoustu lidí dělá tu chybu, že kouká jenom pár metrů před přední kolo a samozřejmě potom ztrácí to periferní vidění a nemají čas reagovat na ty jízdní situace, které před nimi vyvstanou. Takže pokud si myslíš, že koukáš už dost daleko, zkus tu hlavu ještě trošku zvednout a to bude ten správný pohled. Jak správně projet zatáčku?
Před zatáčkou bych se samozřejmě měl odbrzdit, pokud to je potřeba, nebo si podřadit 1-2 kvalty, aby ta motorka mi zpomalila. Ten průjezd zatáčkou by měl probíhat už pod plynem, abych měl motorku krásně vyváženou a za plyn beru až na výjezdu z zatáčky, kde vím, kam jedu. Pokročilejším, avšak základním prvkem ovládání motocyklu je výhybný manévr. Základem je v té situaci, když vám někdo nedělá přednost nebo vám ta vyjede z vedlejší silnice, nezazmatkovat, nestrhnout na té motorce, vždycky si hledat nějakou únikovou cestu, kam tu motorku můžu dát. Pomáhá samozřejmě k tomu zase správný pohled a i tyhle věci se dají natrénovat. Důležitým aspektem, jak předcházet nehodám, je vnímání rizik a předvídání. Je potřeba si uvědomit, když jedu po silnici rychlostí 90 km za hodinu, že to je 25 metrů za vteřinu. Tam je potřeba samozřejmě počítat i s reakční dobou, kterou má každý člověk nějakou jinou, a s tím i počítat při tom, jak na té motorce jedu. Je zapotřebí také vnímat počasí a charakteristiku místa, kde se pohybuji. Při jízdě na motorce je potřeba zohlednit i to, jak je venku počasí. Nejvíc nehod bývá většinou z jara, kdy už samozřejmě to vypadá, že je krásně teplo, ale ta vozovka může být už studená a nebude mít samozřejmě takovou přemlavost, jako když je léto a je 30 stupňů venku. Další věcí je to, že musíme dávat pozor na třeba lesní úseky, nebo když jedeme kolem nějakého potoka, kde můžou být nějaké nečistoty, nebo může někde vzniknout voda, a samozřejmě zatáčce to může být problém. Motorkáři se velmi často třeba při nějakým případným pádu vymlouvají na to, že v zatáčce byl štěrk. Otázka je ta, jestli samozřejmě jsme ho nemohli předvídat, jestli jsme se správně koukali a jestli s takovou situací jsme už nemohli dopředu počítat. Pokud jedeme dlouho proti sluníčku, tak samozřejmě to slunce nás celou dobu nějak osilňuje a problematický bývají přechody slunce s tím, když třeba někdo vyjedeme z lesa nebo jedeme skrz les. Všechny tyhle ty věci nás negativně ovlivňují a je potřeba s tím počítat. Nestrácejte ostražitost, buďte pozorní. Předejdete tak včas riziku nehody. Často se stává, když jezdíme na motorce, že už přestáváme vnímat ty rizika vyplývající z běžného provozu, že prostě ztratíme tu ostražitost, protože čím jezdíme díl, tak samozřejmě si zvykáme na ten provoz, zvykáme si na ostatní věci a na celkový to řízení na té silnici. Připomenutí těch rizik na silnici nám může připomenout aplikace učme se přečíst.cz.